Takže ještě jednou příjemné, tentokrát už sobotní odpoledne. Dovolte mi přivítat vás všechny tady v hale TJ Bohemians Praha na oblastním přeboru Prahy pro rok 2023 ve společných skladbách linie A v závodě dvojic a trojic a společně s ním pořádáme také oblastní přebor východočeské oblasti. Představím vám jednotlivé oddíly, které se dnešního přeboru Prahy zúčastní. V kategorii linie A i dvojic trojic budou závodit tyto závodnice. Závodnice ze Sokola Praha 7. Závodnice tělocvičné jednoty Sokol Praha Královské Vinohrady. Závodnice TSK Prák. Závodnice TJ základní školy Hostivář. Závodnice TJ Sokola Hodkovičky. Závodnice SKMG Chodov. Závodnice TJ Bohemians Praha. Závodnice SK Eli Dolní Břežany. Závodnice SK Trun Praha. Závodnice Astry Klánovice. Závodnice TJ Spartaku Hořovice.
A těmi byly závodnice Teje Spartaku Hořovice, Tereza Krtilová a Zuzana Krtilová. Takže sestry si vystoupí na nejvyšší stupínek pro zlaté medaile přeboru Prahy seniorek pro rok 2023. Získali 22,85 bodů. Takže zlaté medaile, titul přebornic Prahy pro rok 2023 v kategorii seniorek pro sestry Krtilovy z Teje Spartaku Hořovice. Takže děvčata, blahopřejeme. Doufám, že už jste si vyřešili dilema, jestli postoupíte nebo nepostoupíte na mistrovství České republiky a můžete se zařadit.